nemáme ani 500 korun. Ešte po nás cestu tácu za podvozek. Co budeme dělat, Máro? Mám plány. Provozujete nepovolené koupaliště? Nyní vám uložím pokutu 50 000 korun. Já mám plán. Váš kolega počítá karty. Já mám plán. Už neděláte Fingo a Rouzan. Ty máš jediný štěstí, že mám vždycky plán. Nový Voyo originál Gumi. Už teraz iba na Voyo.